dorazili jsme do El Nido. Letěli jsme vrtulovým letadlem, což byl super zážitek, krásný výhled, všechno to máme natočený. A tímhle moc děkuju Renče a zdravím do Čech, protože mě zásobila argumentama, který přesvědčili Lukisona, že jsme nemuseli využít tu nejlevnější věc, která tady je, a to je 6-hodinová cesta autobusem. Petě, jaký to bylo? No, nevím. Jsem se taková rozklepaná celá. Takže masáž máme za sebou. Petě, neblbni, já to vezmu. Já to kousek unesu. Tak běž. Dorazili jsme do El Nido, je tady pěkný, bydlíme přímo na pláži, sice není koupací, ale je to pláž. Jsme ve městě, kde si chceme dát večer. Je to tady dobrý, všude jsou happy hours. Peťo, máš krizi? Jo. Jak to? Protože je třetí den dovolený a to je vždycky krize. Jo, takhle. So don't treat me like a puppet on a string. Vyrážíme na plavbu v blízkosti El Nida. Vybrali jsme si cestu C, tak doufám, že jsme vybrali dobře. Na lodi jsme skoro sami, takže je to super. Přes ty brýle vůbec nevidím. Tak se sundej. Nebyl. Jsem červený? Jseš. Během té celodenní plavby jsme navštívili 5 míst. Hned první byla Hidden Beach, kde se údajně točila nějaká scéna z filmu Pláž s DiCapriem. Bylo tam docela hustý se tam dostat, protože jsi musel proplout takovým průrvou. A počkat na vlnu. No. Což jako třeba já jsem úplně nestihla jako se toho bát, ale ona to nebyla úplně sranda. Ona ti ta vlna jako nabrala, tak to bylo dobrý, jenomže pak se zase vrátila, jsem byla v háji, takže jsem tam takhle visela na šutru a čekala jsem na další vlnu. A bylo to zajímavý. Bylo to super. Bylo šnorchlování. Potápěli jsme se ke korálům a to byla teda úplná bomba. Já jsem nic takového v životě ještě neviděla. Třetí místo jsme měli trošku navíc, to byl vlastně soukromý ostrov nějakého pana Fernandeze, který si tam udělal takový jako svatyně a bydlení, ale už tam dneska nebydlí. Podle toho, co jsem tam viděl, si myslím, že to je iluminát. Měli jsme tam luxusní oběd. Místo.
místo byla zase taková jako schovaná pláž, tam se šlo takovou jako dlouhou mělkou vodou, to bylo moc hezké. Pátý místo byla taky hezká pláž, kam jsme šli šnorchlovat. Už tam nebyly tak hezký korály, ale viděli jsme želvu. Takže máme další zážitek. Byl to super den, jdem se umejt, jdem někam na véču na pivo a zítra si půjčíme skuter a pořádně to tady projezdíme. Čau!